Stalo ty vole pustí jak prase. Tak postaveno, tyjo. Dokonáno jest. Martě, to by se rozbila bota. Máš tam tu izoletu, ne? Dá, jsem se tady to. Je to pak židle bez Martina. Měl Špatně. Vůbec nejsi randomí, nemá prázdná židle. No neboj. To je průser. On zlikviduje. Tak pojď. Čeho to nebude bavit, když už to bude všechno hotový, víš co? No a tady na mě svítí slunko. A pozor, první chyba, kurva, tady na mě svítí slunko, jako. Tak představ jedno se. Jak ti to nefunguje? No, jsi ještě dlouho. 3 hodiny práce, jo. Ty vole, to to pálí. Tady máš velký křídy ten stůl, vole, třeba. Já jsem ty nejmenší kyblíky, co tam byly. Sernatel hlavně vydrží. A mě vole řekl, jsem ti říkal, že máš nějaký trámky do vodu, ne? Paráda. No to strašně super. To jsem tě nestal kůže, ty. To asi nesmí. Víš, že kdyby se vrhnu na ty okna. Dneska spálím tady asi, jo. Vidíš, to velikonoce. To mělo být jako v rámci velikonočního klidu, tak vzhledem k tomu, že letos jsme to nestihli, tak příští Míšo, ty jo. Na Vánoce. Tak před Vánoce, no. Ale jenom když nebude mrznout. Tak právě bychom to možná mohli stihnout ještě, než začne mrznout. Já ti tam A ty se nevím, dostala ale... do Vánoc za špiní. Já ti nevím, na Vánoce asi bude mrznout, ne? No počkej, jako, není to pravidlem, víš, poslední roky. Mám trošku víc. Jo, mezi konec světa, kouma jsem nejvíc. A jo, takže budeme 2 dny se špinavýma boknama, prýma. Já máš špinavý 3 roky, nikdo to Natočeno, neskoro. vidíte izolaci. To je radost, tyjo. To je paráda. To je místečko. Já už jsem to vymyslela totiž. Já si ty okna umyju. Vyberu záclony, nechám tě tam položený a ty si je pověsíš. To je totiž ještě lepší, než to Aaaaaa. Jo. Já to možná udělala dneska. Přesně. No, prohlíkal, díval máš to víc. To je ono. Rychle potřebuji odpalit. To ne, okno už jsem vysklený měla, jako nepotřebuju. Děcka, neznáte nějakou soutěž v tým? Ve videu? Natoč to. Jo? To už asi není, ne? To už asi To není už. To pověříš normálně na YouTube. Počkej, to bylo teda pro ty nevidomí, ne? Prej, nevideo stop. Počkej, ne, kde Do stahováku to ve streamu to je. Do stahováku, ty vole, hezky.